pondělí se na Vysočině výrazně ochladilo. Ranní teploty klesly až k několika stupňům pod nulou. Česko tak zažilo nejchladnější ráno podzimu. Na řadě míst naměřili meteorologové minus 4 stupně Celsia a v Liberci bylo dokonce až minus 5,8 stupně Celsia. Jasnou oblohu začne od úterka střídat déšť. Rybník v jihlavské lokalitě na Pančavě se v sobotu stal osudný mladé dívce. Kolem 17:30 byly k rybníku přivoláni hasiči k topící se osobě. Tu se podařilo vytáhnout z prostředního rybníka. I přes okamžitou resuscitaci ale záchranáři nedokázali oživit. Domov Jeřabina představil veřejnosti svůj denní stacionář v Pelhřimově. Lidé se tak mohli podívat do výtvarné dílny, keramické dílny Axmanovy techniky a také dílny občanské nauky, kde se klienti domova učí dovednostem dobrého občana. Na akci se přijel podívat i premiér Bohuslav Sobotka. Tak já jsem rád, že je to tady krásně opravené, ale to není to nejdůležitější. Nejdůležitější byli spokojení klienti a musím říci, že je ta práce tady baví, že z ní mají radost. A bylo to na nich vidět. Letošním držitelem ceny Asociace poskytovatelů sociálních služeb České republiky za mimořádný přínos sociálním službám je radní kraje Vysočina pro oblast sociálních věcí Petr Krčál. Odborná cena je každoročně udělována pouze jedné osobnosti a je výrazem uznání poskytovatelů sociálních služeb. Cena byla předána v rámci 7. ročníku Kongresu poskytovatelů sociálních služeb konaného jako součást týdne sociálních služeb. V opraveném zámku v Přísedce na Jihlavsku se otevřelo jedinečné muzeum. Pod jednou střechou se tu nachází největší sbírka modelů autíček v republice. Majitel muzea Radek Bukovských dokázal shromážit asi 10 tisíc. Ani tak není dosud sbírka zcela kompletní, stále mnoho modelů chybí. Reportáž z otevření muzea můžete sledovat v našem vysílání. Pátek a sobota patřili v Havlíčkově Brodě jubilejnímu podzimnímu knižnímu veletrhu. Letos se konal již jeho 25. ročník. Do kulturního domu Ostrov přilákala akce rekordních 16 000 lidí. Ze známých osobností do Havlíčkova Brodu zavítal například Zdeněk Svěrák nebo Ivan Kraus. Příznivci knih si už nyní mohou do kalendáře poznamenat termín 26. podzimního knižního veletrhu. Ten se bude konat 14. a 15. října 2016. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.